co bych vám měl říct. A nejlepší odpověď je asi ta, že pořád to ještě nevím. A možná to, co budu říkat teďka, se vám nebude poslouchat úplně dobře. Možná byste všichni ode mě rádi slyšeli nějaký povzbuzení, nějakou naději, že to dobře dopadne. A myslím, že bychom si měli ze všeho nejdřív nalít čistýho vína. Včerejší noc jsem strávil tamhle s těmi portréty, co se tam opřeli o zeď. A nebylo to příjemné s nima sedět v jedné místnosti, když se na vás dívají. Tak vyčítavě, co se to dneska zase děje, jak je možný něco takového. Nalijeme si čistýho vína. A ta vláda dneska tu důvěru získá. Tý sněmovně je část poslanců, kteří jsou ještě pořád kvůli tomu naštvaní. Snaží se říct, že to je špatně, ale většina lidí tam sedí a vlastně už dobře ví, jak to dopadne. Tam není žádný pořádný odpor. Takže všichni se prosím smiřme. Ne, nesmiřujme, ale přijměme to. Příští 4 roky tady, možná celé 4 roky, ale nějakou dobu nám bude vládnout tahle ostudná polokomunistická vláda. Bude to tak. Nebude, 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 nevěřte mu, stejně jako Kalouskovi a ostatním. My to dneska zvládneme, nebojte se, dneska vyhrajeme, na konci této demonstrace budeme vítězové. Nic nevyhrajeme, tato demonstrace nikoho vůbec nezajímá. Je to strašně důležité, že tady jsme, ale nikoho to nezajímá. Ano, zajímá to naše přátelé, zajímá to 30% občanů České republice. Ale 108 poslanců to nezajímá a za těma 108 poslancema stojí 50% občanů, tak to je. A to je právě ten problém a nemá vůbec smysl říkat, že to vyhrajeme a že všechno bude v pořádku a že zachráníme svět. Můžeme si to říkat, ale já chci, aby jsme nejdřív si přiznali pravdu a potom až přemýšleli nad tím, co s tím dělat, protože jinak pokud ta vláda získá důvěru, tak co budete dělat zítra? Budete všichni tak strašně naštvaní, že se to nepovedlo? Že jsme selhali? Že je konec? Co budeme dělat zítra? Zítra budeme slavit. Pokud by se opravdu vyplnilo to, že selžeme, to znamená, že opravdu poslanci si nic nebudou dělat ani z toho, že jsme tady, že jsme u nich, že nás můžou slyšet, že oni o nás ví, slyšeli jste to sami. Říkali poslanci, že v té kavárně jsou dneska jenom demokratičtí poslanci, protože ostatní tam prostě nejdou. Takže to, že jsme tady, má obrovský smysl. A já vám garantuju, že pokud by se náhodou stalo to, co říká tady Miriam Chvilek a Mikuláš Minář, že nevyhrajou, tak my už máme plány, co dál. Ale to, co se bude dít dál, to je věc, která nesmí nastat. To jsou věci, které už nechceme. Dneska chceme vyhrát, proto jsme tady, proto tady budeme až do večera. A pokud někdo říká, že nevyhrajeme, tak ať si to říká, ale já vím, že dneska vyhrajeme. To, že jsme tady, je přelomová věc. To, že jsme přes den, to znamená od 13 hodin, všichni nebyli v práci. To, že jsme tady, to znamená pro ty politiky jenom to, že si uvědomí, že už fakticky lidi naštvali a večer tu ruku nezvednou. Nenechte si nemluvit, že to nevyhrajeme. Dneska jsme tady proto, aby jsme to vyhráli!
Je to hrozně důležité, že tady jsme, a je to velká morální spruha pro všechny demokratické politiky. Ale nenechte se mýlit. Ti nedemokratiční politici z nás mají srandu a vůbec je nevzrušuje pár set lidí na Malostranském náměstí. Je to tak. Nevzrušovalo je 20 000 lidí na Václaváku, nebude vzrušovat pár set lidí na Malostranském náměstí, je to úplně ukradený, protože za nima stojí půlka národa. Tak to je, ale proto se ptejme na dvě věci. Za prvý, jak jsme se sem sakra dostali, proč to tak je, prosím. Všichni věnujme léto na to, aby jsme co nejlíp pochopili, proč se to tak stalo a proč se to tak děje. Protože pokud toto nepochopíme, je možný, že se to v příštích letech prostě bude dál zhoršovat. To je první věc. Musíme všichni si položit otázku, proč. Proč tolik lidí má pocit, že se mají hůř než dřív. Že v tomhle státě něco zásadně špatně, že politici je zklamali, že ti, kteří se oháněli hodnotami, se zdiskreditovali. Proč to tak je? Tuhle otázku si položme jako první. A potom si položme druhou otázku. Co s tím máme dělat? A teďka odpovím sám sobě, že sám jsem se musel dlouho vypořádávat s tím, co má smysl dál dělat. I pokud ta vláda důvěru dostane. Takže vám řeknu jenom ve stručnosti pár bodů, co si myslím, že má smysl dělat. Jako první vás všechny prosím, abyste si koupili knížečku historika Timothyho Snydera 20 lekcí z 20. století. Je to četba na 3 hodiny. Ale pokud by tisíce Čechů vzali těch 20 lekcí z 20. století zasy, tak bychom se posunuli o hodně dál. Takže máte domácí úkol. Možná, že ta vláda důvěru nezíská a tak budeme žít happy a můžeme se hodit na stůl. Ale jestli získá, kupte si tu knížku. Za druhý. První rada v knížce. Nepodřizujte se předem. Nikdy. Protože jestli tady vznikne nějaká polokomunistická vláda, která začne tlačit na to, aby se začaly měnit poměry, tak lidi začnou masově reagovat tak, že se začnou přizpůsobovat situaci. A už se to teďka děje. Už teďka nám lidi píšou, že nechtějí přijít na demonstraci, že se bojí, že jejich vnoučata a děti nebudou moc studovat. To je realita. Už teďka. Nepodřizujte se předem, protože pokud už předem, předtím, než moc na nás začne tlačit, než nás začne vyhazovat z práce, nebo nějak postihovat jakkoliv, tak pokud my předem budeme očekávat, co by si tak asi pan Babiš přál, a co nesmíme říkat, a co nesmíme psát do novy, a co nesmíme udělat, a že když jsme tam zaměstnaní, tak radši už vůbec, tak jsme prohráli. Tak tady bude normalizační situace bez toho, aby reálně oni museli to vynucovat zákonama. Takže nepodřizujte se prosím předem. Další bod. Dobře, je to možná negativistický. Já si myslím, že to je realistický. Já nechci se plácat po rameno a říkat si, jak bude všechno skvělý. Jenom přátelé, nevím, jestli to budu moc doříct, pokud ne, tak to se píšu a budete si to moc někde přečíst, ale možná jsem tím spoustu lidí naštval, já jsem si to myslel, ale nemůžu si pomoct. A další bod, prosím, poslední slova Milady Horákové byla, jdu s hlavou vstyčenou. Prosím, abyste všichni dál to děli s hlavou vstyčenou. I když tady bude sebevětší mizérie, tak my prostě nesmíme tu hlavu sklonit.
musíte mít vnitřní hrdost a sebeúctu, protože jenom tak neprohrajeme. Musíme si udržet vnitřní svobodu, nepodřizovat se té moci. To je strašně důležitý. Další věc. Musíme bránit demokratické instituce. Pokud se bude něco vážného dít, musíme vyjít bránit demokratické instituce. Policii, justici, nezávislí média. Musíme se za ně postavit. Je to strašně důležité, že tady dneska jsme, ale bude to ještě potřeba mnohem víc. A bude nás potřeba mnohem víc. Další bod. Všichni z vás podporujte kvalitní nezávislou žurnalistiku. Jestli to ještě neděláte, začněte si předplácet nějaký seriózní deník, týdeník nebo měsíčník, to je jedno. Hospodářské noviny, Respekt, Reportér, cokoliv. Je to důležité, protože bez vás ti novináři nepřežijou. A bez novinářů nepřežije demokracie. Za pátý, prosím, zase, ať se bude dít cokoliv, nikdo z nás nerezignujme na politiku. Nesmíme rezignovat na to zajímat se o veřejné věci a dělat něco pro obecní blaho a kontrolovat politiky. Prostě to nesmíme vzdát. To je hrozně důležitý. Ať se bude dít cokoliv. Zase, s vnitřní hrdostí, ale nevzdejme to. Za další, přátelé, a tím už končí. Myslím, že kdyby tady byl dneska Václav Havel a viděl by, co se děje, kam to jde, a že prostě většina národa opravdu takhle ve volbách rozhoduje. Myslím si, že by nám řekl možná jedinou věc, a ta je velmi jednoduchá. Řekl by, vytrvejte. Prostě vydržte. Vydržte v tom, co děláte. Protože když vydržíte, tak je překonáte. Žádný strom neroste do nebe a nebudou tady věčně. A pokud vydržíte v takovéhle demonstrací, vydržíte v tom, že budete dál říkat, tohle není normální, to je nepřijatelný, no tak pak se to nikdy normální nestane. A to je to nejdůležitější. To nejdůležitější na celý naší petici je to, že jsme řekli úplně samozřejmou a jednoduchou věc. Není normální, aby nám vládl trestně stíhaný agent STB, ale právě proto, že jsme to řekli a že to tolik lidí podepsalo, tak se něco stalo a změnilo. A my to musíme říkat dál. Ať se tam budou dít sebevětší zhovadilosti, tak my musíme říkat, tohle není normální. A pokud to budeme říkat, tak se to normální nikdy nestane. A o to jde. A poslední věc. Všechno tohle nás bude něco stát. Nebude to zadarmo. Demokracie tady není sama od sebe. Žije jenom díky našim obětem. Díky někomu, kdo obětuje svůj čas, svoje peníze, svoje dovednosti, svoji dovolenou. Kdo si vezme dovolenou v práci? Je vás spousta, ale jenom díky tomu ta demokracie žije. A tak si prosím připravte i na to, že nás to bude něco stát. A někdy to bude i bolet. Takže prosím, připravme se vnitřně na to, že každý z nás bude muset převzít odpovědnost za stav věcí v této zemi. A bude muset vynaložit nějaký oběti. Bude se muset najít milion chvilek. A možná ještě víc než milion. Malých věcí pro tuhle zemi. Protože bez toho milionu se to nikdy nezlepší. Připravte se na to. A pokud budete něco dělat pro ostatní a pro demokracii, dělejte to s hlavou styčenou. A dělejte to rádi. Mějte z toho radost. I když to
hnedka nebude nikde vidět. Protože je to strašně důležitý. A záleží na tom. Takže milí přátelé, přeju si, aby ta vláda důvěru nezískala, protože si ji nezaslouží. To není důvěryhodná vláda. Ale jestli ji získá, pořiďte si knížku 20 let 20. století, přemýšlejte nad tím, proč se to stalo a dělejte něco z toho, co jsem vám řekl teďka příští 4 roky, 10 let, dělejte to celý život, protože právě o tom je demokracie. Milí přátelé, jenom takhle zvítězí konečně jednou pravda a láska nad strachem a lhostejností. Bez nás to nebude. Takže tohle se má říct.